Dobrý den, velice rád bych vás pozval na speciál, který se jmenuje Finanční svoboda. Jeden z našich nejpopulárnějších speciálů. My jako svobodné, vědomé a nekonečně tvůrčí lidské bytosti nejvíc jsme dneska omezeni z hlediska své svobody z pohledu financí. Největší útok na naši svobodu je z pohledu financí. Tak my doporučujeme na tomto kurzu, aby každá z vás se posunuli někam dál na té cestě k finanční svobodě. Existují 3 základní stavy, ve kterých člověk může prožívat svůj finanční aspekt, a to je finanční závislost, finanční pohoda a finanční svoboda. Tak finanční závislost znamená, že je to neustálý boj o přežití, finanční pohoda, že jsou příjmy trošku vyšší než náklady, a finanční svoboda znamená, že už nemusíte pracovat ani jednu vteřinu svého života. My normálně věříme, že vy budete pracovat a budete užívat ve vašem talentu a realizovat sebe. Na tomto kurzu se naučíte, jaké jsou návyky těch lidí, kteří už vytvořili finanční svobodu, abyste ty návyky zabudovali do svého života. Naučíte se mentální techniky, které denní práci vytvářejí tu finanční svobodu. Naučíte se na tomto kurzu i jak řídit ten finanční tok, nebo jak řídit tok peněz. Že jedna z vlastností lidí, kteří vytvořili svobodu, je umění řídit své peníze a svůj finanční tok. Zarezervujte si místo na tento seminář a velice se těšíme na vás.